Zdravíme od vody. S Pepčou jsme vyrazili včera na moji milovanou Dii. Zrovna jsem měl svátek a nadělal jsem si takovýho drobečka. Mám ho ještě tady u sebe. To takováhle lodyha krásná. Neskutečná ryba. 212 cm, můj nový český osobák. Moc si ji vážím. Nedal mi to vůbec zadarmo. Když se podíváte na tu vodu, má to tady asi nějakých 25 metrů od voka, takže o to víc ten souboj byl masivnější. Jak říkám, vůbec mi to nedal zadarmo a ještě o to víc si ho vážím. Krásná ryba, máme ji odfocenou, takže budeme ji za chviličku pouštět. Tady toho krasavce jdeme vypustit. Moc mu děkuju, udělal mi strašnou radost. Myslím si, že jen tak na něj nezapomenu. Takže pošlem ho tam. Má toho dost, je vyšťavený, já byl taky. Takže jedničky, svoboda trofejním rybám, si tím zvážte. Mějte se všichni, čau.